To si koupím dotykový. Ježíš, promiň, jak já jsem nechtěl. Počkej. Tak na sračku, hoku. Nejsem. Tady, vidíš? Už toho moc nezbylo. Poslední zbytek. Jo, to je hukot. To je ono. To cenu si musím půjčit. Dej tam Billie Jean. Michaela, Billie Jean. Počkej, to... Lichťasu, Billie Jean tam dej. Je od koho? Billie Jean. To je luxusní? Jo. Juhu. To už je na sračky úplně. A ještě nejsem úplně. No, vidím píčo, s ním mám zabil vaturkou. Ty vole. Děcka, co je? Ty někam uši. Ty tam chtěla uši, jo? Víčko. Je to víčko. No, to tam nech. Nalijeme. Tak. Ne. Našroubovat. Doště ty prase. Hej, vole. Jsem Pojď sem okrejku. Máš usnout venku. Jo, máš usnout venku. Ježišmarja. Jo. Ten kluk má dost. Ale hovno. To vidím píčo. Ještě něco zvládnem, ne? Pauze.